Abych se otočil ke zdi, hele. Jde po tobě, jde po tobě, jde po tobě. Světlo Ze na ňu! Strany. Kde je? Za tebou. Proč si tím zase prošel tou rukou, když vylezla? Já jsem ji neviděl. Takže čau, já jsem Drem. A čau, já jsem Nelly a my vás vítáme u tohoto videa. Ano, a dneska tu máme video z Robloxu a zahrajeme si Mimic Chapter ano. 3. Ano. Tam. Vyšel nám dnes Chapter 3, vyšel asi tak před, já nevím, možná 3 hodinama? 2? Aktuálně ho hraje něco přes, kolik jsi to říkal? 1600? 17 000. Jo, jsem věděla, že to řeknu blbě, že to nebude tak 1000. Aktuálně hora je 17 000 lidí, takže to bude sranda. Dneska jsme tu teda bez Any, protože když jsme točili ten trailer, tak dáme si to teda tady ve dvou. Je tam volno, tak můžeme se rovnou skočit dovnitř. Jo, a jinak Nele, já tě ještě opravím, vyšlo to před zhruba 9 hodinama. Ale obeznámení už jsme tím byli i na Discordu našem. Takže ano. Tak. Chapter 3, to bude zábava. Moc dých. To už to mi chybělo. Ok, máme tady lanterny. To vypadá jak to místo, kde jsme minule skončili. Tak asi jdem ne, po světlech. Lehce se bojím, protože podle traileru to vypadalo fakt jako hodně zajímavě, ale aspoň teď vím, na co se mám jako těšit, no. Jak jsme viděli ten trailer. Tady jdem po vodě. Proč? Zatím zajímavý, nebudem si lhát. Jako zatím... Zatím to ještě zajímá... To je to, co jsme diskutovali, co to je, já furt nevím, co to je. Taky ne. Asi zjistíme třeba, dovnitř. Třeba se to dozvíme, no. Jako právě to hodně zajímavý. Asi tuším, že máme jít teďka nahoru, že? Nečekaně, po světlách. Tak jako předpokládám. Čekám tady jumpscare určitě, ale... Že tady na schodech asi ještě ne úplně, ale... Já nebyl, že dneska nebude žádný bludiště. Ej, tady to je hnus. Tu tma, já nechci tmu. A tady budeme si skákat a teleport, ne? To ne. Já se nemůžu hýbat. Jaha. Ondro, to jsou ty naše vodopády! Počkej, to ještě ne, už mě to bortuje. To jsou ty naše vodopády z toho traileru. Jsme tak blízko, a tam je nějaký ten text, co jsme nevěděli, co to je. Yep. A báli jsme se, že to je mapa na bludiště. Ok, tak to vypadá, že si trošku něco přeložíme. Jestli to bude teda anglicky. Jo, the girl and the witch, the little girl named Yashi? Yashi was playing with her doll, which she had called Shakuzuna. She was like the only friend who had Yashi. Together they snuck out to go on an adventure. Like they always did. Upon their adventure, she stumbled what? Onto. Sakuna Quest, the Sakuna Quest. That was a message. People are king of the pattern. That had such a cutie. That was missing. Yashi, in the middle of the Sakuna Quest, was a temple. This is. And Sakuna Quest was living that same fairly taken care of. Takže holka a čarodějnice. Holka se jmenuje Yashi! Já budu překládat, no jo? Jo. Takže jo. Malá holčička jmenující se Yashi si hrála se svou panenkou, který říkala Shaku. Shaku? Shaku byla jediná kamarádka, tady právě Yashi. A spolu šli na dobrodružný výlet, procházku. Jak to dělávali často. Na jejich výletu se dostali do Sakura Forestu, což je les, který byl Vibrant Pink, no prostě něco, růžový, něco růžovýho a červenýho tam bylo a mělo to strašně... Such a beauty, such a beauty, that was... Bylo to strašně jakoby pro tu hýjači strašně pěkné a strašně se jí to líbilo. A uprostě toho lesa byl nějaký strom, který fairly taken care of, který se o ně staral, nevím... Který se o ně postaral... Naše čínské chodby z traileru? To zatím ty prvě jako samé trailery tady. Tak nečekaně ten trailer byl udělán vlastně podle té mapy. Takže by mě nenapadlo, že v té mapě to uvidíme. Počkej, já si musím spravit. Nevím, že si mohu, co to je za barák. Mě taky. A tak třeba to zjistíme. Tady to vypadá na slepou uličku. Jo. Tady proč jsou tu skříně, ty, protože se do nich ani nemůžem schovat. Jsou takové skříně. Joha. Skříně, neskříně. Ano. Být to aspoň nějaké pořádné skříně, tak se tam schováme. Počkej, a tady tohle je taky z traileru. Yep, tady byly zabarikadované dveře. Už nejsou.
Ty vole, já jsem se tě lekl. Čum na to? Tak jako je to hezký, no. Budha. Řekněme. No to je Budha. Já čekám na toho borce jenom. Tady jsou dveře. Ale nic s nima dělat, já můžeme otevřít. Tak počkej, tam ještě nejdem, proskoumáme to ještě tady. Okej. Okay. Beru. Proskoumávačka tak pořádná. Jistí? Sundej lanterno. Takže kdybyste teď viděli naše obličeje, tak je to něco neskutečného. Vole. A tady jsou další dveře. Ale ty jsou locked. Ty pítle. Myslím, že máme jít do dveří asi. To doplně jsem těch druhých dveří. Mhm. Já si myslím, že jsme se měli jít a tady nás mělo čekat podle mě to, ty soundy. Stromeček další. Ježiš, tady je vlastně ten medvídek. Jaký? No, jo, my to budeme muset odpáčit, nebo? Potřebujeme crowbar. Musíme najít crowbar. A ten najdeme jako, taky někdo tu spinká asi. Jako zpátky nebo ještě dál máme jít? Musíme prostě prohledat. Proč to do toho nebře, okej. Okay. Dobrý den, pane. Tak tam nejdem. Naschledanou. To bylo rychlý. What the heck? Vytáhnu překladače, to vyfotím. Ne, opět sem, a svíš mi tam. Ale nechoď úplně, jo, no jakoby běž jakoby vedle té skříně, jo, takhle buď. Takže to zkusím předložit. Myslím, že to nám nic neřekne. Účast. Okej. Okay. No pár, že tady nic není, že musíme k tomu borcovi asi. Bys tam dobrovolně chtěla. Nevím. Jako já očekávám jumpscare, ale... Tak určitě. No tak určitě. On už tam není. No, jsem říkal. Tak běž. Tak. Jamba. Vole, jak to bylo? Počkej. To si máme jít asi za... To, počkej, jdeme zpátky. Co? Musíme jít tam zpátky pro ten kód a napsat ho tam. Jaký kód? Kam? Bylo napsané, ty účast. Počkej, já tu mám ty znaky vlastně v překladači, pojďme. Já do toho nemůžu psát. Musíš kliknout bez lanterny. Počkej, takže to bylo tohle. Tohle. Ulala. Teď jsem to chtěl říct. Crowbar! Jdem ho zabít. Jak se objeví, dostane flákanec. Dostaneš flákanec! Nevím, jdeme odpláčit ty dveře. Ale jak se objeví borec, dostane flákanec. Ale to teda s náma moc dlouho nepobyla. Já si vsadím, že se tady ještě v té hře minimálně jednou objeví. Já bych řekl, že to bude prostě hlavní jeden aktér. Zahrad, no. Okay. To zní jak Piggy. No, další velká část. Tady je Budha další. Pravidlo pravé ruky. Všichni jsme viděli už. Ty Vůbec jsi se nalekla. Ne, to není ten same. In the middle of the Sakura tree. Tam to předtím začínalo jinak, to name game. To je příběh. There is a boar as steel with the... Já se bojím, že se zase bude být title of... In the sea of the... Rich... Yachi? Dark figure standing... first... Jednoduše... Naklonila se nad její hlavu. Okay. Mírně. Což ona nám tady udělala při chvilku taky. To je vlastně akorát, to je vlastně pořád to stejná mapa. Já jsem to čekala! Já jsem to tady někde čekala! Vole. Zase? Nebo tam byly jiné zas? No. Já myslím, že tam byly jiné. Kde? Tak pojďme. Někde tam byla odpočka přece vlevo. Code 1 plus 2...
Nelov za tebou. Ty vole. Uber na tebe. Reálně ono by to bylo o dost vtipnější video, kdyby šli vidět ty naše webky, že? Borec otáčí hlavu. Já bych se otočil ke zdi, hele. On se celkově otáčí teprv. Tma? Něco. 1 plus 2 je 3, plus 5 rovná se 8, 5 plus 2 je 7, takže 8, 7, 2 plus 2 je 4, 8, 7, 4, 10? Mm-hmm. 8, 7, 4, 10. Já si to zapíšu do mobilu. Jo, já to napsané, nemůže mít. A asi tuším, jak to bude myšleno, že budeš zapisovat prostě ty písmena jakoby v těch pozicích. Raz, dva, 8, 7, 4, 1. Ne, tak ne. Nebo když si přeložím jakoby do toho jazyka, v kterým to je dělaný, jako. Co to je za jazyk? Nevím, to si ty měl předtím, ne. Ukaž, co to může být, protože mě to nebere to, co chci, aby to mi to bralo. Ne, my jsme jenom debilové androby, aby jsme počítali. To na konci bylo 9 a ne 10, tam bylo 4 plus 4 plus 1. Aha. A já jsem si to převedla na desítku, bo jsem v tom viděla ještě jako plus 1, jakoby ještě. Je, dobře. Že no, to bylo 9. Okej, okay, dobrý vědět. No to došlo až teďka, když jsem si to například zopakovala v hlavě, že 4 plus 4 plus 1, hej, tohle není 10. use your light, takže jenom jako lanterny máme mít u sebe furt. Okej. Okay. A bylo tam něco se spiritama. Co to jde tady? Kde? Tam napravo něco jde. To nic nevidím. Mně to šlo vidět líp, jako když to bylo tam. A počkej, ale tady máme jít asi k těm stromům. Kde seš? Jo, tak já jsem ušel asi naproti. Tady za mnou. Doprava od toho stromu, kde jsme šli. Jo, já jsem mrtvej totiž, víš? No. Ale v pohodě, když tě zabije, tak se respawneš. Co to je? Kde jsi napravo konkrétně? Motýl? No úplně na konci mapy napravo. A to jsou paravany. Ne, ne. Ono tě nezabije se světlem. Jo, tak zabije. Musíš s tím světlem posvětit na ňu, blbečku. Jo, okej, okay, dobrý vědět. To jsou paravany. Jde po tobě, jde po tobě, jde po tobě. Světlo na ňu! Strany. Kde je? Za tebou. 60, ale neviděl jsem. Z tvojí levé nevíde. Strany, bo. Ani hábit nemám. Dívej, tady je prostě toto. My jsme měli dělat něco s butterflyem, no, ale netuším to je co. Mě, že budu nějak otáčet ty butterflye. Pozor, no, to se taky vyfotím. Ne, dobře, tak že jdeme asi někam. Počkej, jo? Ty můžeš ty tyčky otáčet. Takže máme asi pospojovat, jakoby, ty butterflye. Jo, dívej, takhle. A, tady, nějaká šavle. To mi jdem zabít. Blade. Tady je konec mapy. Počkej, Nelo, asi tady. To mám. Jo? Tady co dobrovně, tady je díra v skále. Co to ne, ne díra v skále, to je nějaká skála. A vypadá, že Borez už zmizel. Je to možný. Víš, že díra v skále. Proč jsou to nějaké nápisy? Já nechci nápisy, já nemám rád nápisy, tak snad nebudem potřebovat. Mám dva, a teď už tady máme rád ten blade. No, takže, tak toto byl třetí, čtvrtý pár našeho příběhu. Já si myslím, že Borez už tu není. Já nevím. Máme jít do midu, tam pro něco bude a... Jo, tak je tu. To je. Tam je, vole, blbečku. Já nevidím nikdy. Tak až utušíme heartbeat, tak zjistím, ano. Vzal mi to tu. Taky mi to zežral. Jo, víte si tam zpátky, ne? Dobrý. Jo, už je to otevřený. Jsem ještě spadla. Ještě asi, budeme asi dělat, že... Bumbát jsem udělal. O-o. Počkej na mě. Ty vole, to je zvláštní, to v nějakém bahnu? Řetězy, a tak tady nebylo nic jako extra, ne?
Nevím, že tam pak dál někde byly už ruce. Are you really still searching for your friends or you are just trying to survive? I'm trying to survive. That's a very hard question. Já jsem se trošku bugnul, že jako já jsem tady mimo. Jak? Taky? Hello? Tak je to lehce, že jako bug, ale ok, mm-hmm. Pojde. Oh, to jde dolů. Jsou ty ruce moje oblíbené. To je pár, že budu muset se vyhnout. Ajajaj. Tak já vyleze tahle, takže my půjdeme sem, že run. Já nevím, kde tady vyjízají ty ruce vole. Z vrchu. Dobrý, žiješ? Jo, mám nějaký takt, který by... Tak jsem viděla, no. A já to musím přijít úplně do začátku, která má smysl, že jo, ale... Taky jsem na konci. Ole, to je také vedlejší. Vidím tě už, bacha. A bacha, vlízají i nějaké z vrchu, jo? Proč jsi tím zase prošel tou rukou, když vylezla? Já jsem ji neviděl. WTF. Já jsem byl asi v ní už. One very long digestive tract later. Bacha, teď jde zprava za chvilku. Dobrý, už jsi za ní, už jenom ta z vrchu. Běž po levé straně spíš, nebo po nějaké. Oh my god, nevěřím. Ty bogo. Nevěřím. Cheat, come on. Jo. Oh. Okay. Je, to je náš stromeček, co jsme viděli. Co to je? Brouk. To mu říkáš normální. To je nějaká dneska, ty vole. Have you ever wondered? Zajímají tajemství, takže jdeme. Že no. Uh-huh. Tady je butterfly. Mám butterfly. A to je v pohodě. Ok, mám spirit a to by myslím, že nám mělo otevřít ty dveře v klidu. I když jako zvláštní, že nám to... Počkej, nemám to dát. Jo, mám ho teda tady. Nelo, tady. Už se otevřeli. Jo? Proč se směje? Ježiši Maria. To je smích, ty bro. No. Takhle to zní, když položíte dva telefony vedle sebe a zavoláte si. Ok, tady bude nějaký jumpscare. S růžovou zahradou, zapíš červenou, ale to jedno. V růžové zahradě. Loading, please wait. Sama Clyde long ago she was sealed by someone. Sama claimed, nevím jestli jako přiznala, nejsem si jistý, že kdysi dávno byla sealed. Možná bych si mohl vědět, co znamená to sealed, že? Bo to je možná jako dobrý vědět. No to se tady objevuje relativně často. Já? A už to nepamatuju. No tak. Zapečetěný. No. Byla zapečetěná. Pečeť bylo to. Já. By someone who quite resemble Hiyashi. A řekla, že byla staknutá tady pro tisíce let. A kdykoliv, kdy conscious on earth. Kdykoliv, kdy měla něco na zemi. Tak sama se jí potom zeptala Father of her. Na něco se jí zeptala. A vypadalo to jako, bylo to asi jako důležitý. A sama jí řekla. Oh, má nejbližší, nejlepší Hiyashi. My jsme rodina a rodina si pomáhá navzájem. Prosím, udělej tento jednoduchý úkol pro mě a... Já ti ukážu joy, smích. Sundej tu pečeť, můžeme jít kdekoliv společně. Už jsem tady odemkla, tady byl v šuplíku klíč. Tady máš klouzet s mými kteričkami, ale za robuxy. A já nemám robuxy. Taky. A za 5 robuxy, to je tam málo, tyhle. To je ještě ty robuxy, ale Johnny Mačeta tady, za těmi paravanama. Cože? Tady Johnny Mačeta. To chcu, pojď, fight. Nemůžem. No, půjdem zase bez tak někam pokládat. Mně se svítí butterfly. Butterfly. Potom se to budeme asi potřebovat. Kde si myslím. Pojď. Ale jako svítila jako hodně blbě. Klíč další, proč? Už mám 5 věcí u sebe, vole.
To je naše white girl. Počkej, nemám jí zabít? Tak jsi to mačtu za titul. A nebo se bojí světla třeba. Offer a rose, a blade and... Takže core protect máme. Blade máme, ještě potřebujeme rose. Já jsem toto meč položila. Jo, tady to máme dát. Comforty tady tu máme dát. Toho butterfly někam. Tu někam chce? Jo, to je ten butterfly. Už jsem jího sem dal. Jo, taky. Takže co chce ještě? Rose? Rose. Jenom? Jo. Díky, nemám si trochu, počkej, zkusme to na zahraně. Ne, to bude tam nalevo, tam jsme nešli. Nebude. Ondro, tady už je, bude tam nahoře, tam byly zamčené dveře a my jsme tady přece našli klíč. Jo. True, takže tam bude Rose. Ale to nebude bez jamské hru, teď říkám. Na 100%. Jo. No, že tam ta růže bude. Jo, he. Já jsem, jasně, že mám 100. Gý. Okej, okay, okay. Cutscéna. Tam sněží, to jak u nás. To je snad první cutscéna v Mimiku, ne? Mm-hmm. Co jsme zatím viděli. Okay, to je nějaký let. Takže asi máme jít tam, to bylo taky jako... Jakože... Co? Počkej, co tam je vzadu? Nic nevidím. Něco bílýho. Až vůbec se mi to nelíbí. To bude ta kytka. To je typka nějaká. To je ta kytka, blbečku. To je pravda jak typka, jdem za ním. Ah! Co je? Vole. Máš kytku. Díky dítě vřele, starč si kytku do... Já, že tady jedeš nějakou, vole, poezii 19. století. A ty toto. Mí to rád, co? Tady. Mí to nechce vzít, už dobrý. Co teď? Než máme i tady. Blade and... A že hop! To je nestačně také to jako jednoduché strašně pohyby dolů. Se pak strašně ztrácíš v tom terénu. Ty vole. Nějaká vypadá jak půda, jako v tom jako stavu, tady dřevo. A tak. Tady nic. Na druhou stranu? Očividně. Tam bude typka, že čau hoši. Že čau hochu hoši? A děvče, jak jde život? Že by to bylo, že čau děvčata. A že dobrý den, paní učit. Dlouhá chodba strašně. Taky se mi to nelíbí. A tady další dlouhá chodba. Pítle, mě to nebaví. Je tam typka? Jo, je tam. Já jsem se lehla! Já že na ní, že čau, Borka, jsi zadělá na záprknem, co? Nemůžeš na nás. A ta Borka, že... No. Hop! A já jsem ten jumpscare dostal ty brudě ještě později, takže já úplně, že co se děje, a pak jenom, že ups, jsem se zrhali. Ty vole, tady tráva, jsem se... Kabel. Kabel. Tu kabel, tu kabel. Search for... Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel? Hidden items to match the hands. Máme najít nějaké itemy schované. Vy říkali, že tu ještě nebude? Děláš si ze mě prkenice. Něco jsem našla. A já hlavně, hlavně doufám. Nějakou lepku. Jo, to budem pokládat na ty ruky. To jako nevypadá jako extrémní bludiště. Yep, but yes. Dobrý, už tam mají lepku. Tam jí taky, ať si mi zbavím. Něco červeného, něco černého a něco zeleného. Už chtěla zabít. Hele, ještě, že jsme jí tam to už dali hned, tu lepku, jinak bychom o ní přišli. Ano, přesně, pojď. Mám černou. Já jsem měla zelenou. Měla, podotýkám. Tam je zelená? No, to je taková dozelená. Ona je nalévo hned. Taky jsem měl černou. Když půjdeš. Já si cítím heartbeat. Tak je tady u mě. Ale ne! Tak toho bude zase nadlouho. Tohle bude jak to předtím s butterflyem a tohle vyrajčujem.
Tak už jo. Ona furt stojí v té zatáčce. Mě to tak strašně baví toto hrát. Doprava, doprava, doleva, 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 doleva. Mám zelenou lebku! Ještě dvě. Možná fakt máme chodit radši spolu. Bo ona jak zabije jednoho, tak se podle mě teleportne pryč. Aha. Takže ještě červená. No rychle mi to neběží, hlavně nevím kudma jsme přišli. No, tak různě. Asi vím, ona jde za mnou na 100%. Já už jsem skoro tam, podle mě. To je pro mě tady ta zatáčka doleva. Jo, pojď! Kam? Byla za mnou? Ne, ale my máme... Tady se nám to otevřelo. Položeno. Ty vogo. To bylo hnus. Perhaps I should check out loading. Teďka chodíme zase strašně pomalu. Ale ten barák vypadá, že je jako relativně vždycky stejný, ty brdě. A už to není mačeta. Jakože ne, že se ztrácím v tom příběhu, ale tak je jako moc, jakoby, už jako moc informací na mě. Já se v tom příběhu ztrácím, abych řekla pravdu. Jako vím, o co se tam jedná, ale už jako jsem nepotkal jako prostě nějak jako, že jo, ty spojitosti moc. To je jedno, tady dozadu jít nemáme. Výjimečně, teďka nám to ani ne. Teďka nám to ani nenaznačili. Čau Méďo, jak jde život? Ne, to je sám. Sama. Čau sama. Ty vole. Sám jako fakt počkej, to... On má rozdrbaný obličej, on nevypadá tak, jak vypadal předtím. Já myslím, že on je mrtvý. On je zabit. Samé. Ta krev za ním nahoře. Samé. A ona teče, on ještě stříká. Cože? Tam teďka na ten obraz stříkla, už ne? Se v určitých pozicích objeví na tom obraze krev a obraz. Okej. Okay. Pojď, on měl na sobě klíč. Klíč, jo? A kde seš? Hej, to by bylo fakt reálně snad točit s webkama, bo to by bylo, by jsme se tak posrali. To by šlo tak vidět. Tady, přelož ten nápis. Ale na konci je jediný... Tady, ten obraz oživl. A už ne, není. Už je mrtvý, už je mrtvý. Takzvaně. Hmm, já už tady není. Tak jako se přechází do dřevěna. To je kameno spíš. Dřevěno kameno. Jak jen chceš. A takhle krásně uhlazená stěna, ty prostě. Co jsi chtěl napít? Já jsem to čekala, že se to stane. Ale dobré, jdeme dál. Tak to, no. Jsme se předtím vrátili. Nás to otočilo ten jumpscare asi. Ten, u kterého jsem se napila. Takže se speedujem. Tady bude bez tak něco strašidelného, protože to by nebylo jen tak. Tady, nějak, tady je moc volného prostoru, upřímně. Dvě červené koule. Dvě červené. Maybe I should interact with the schools on a pillar in order to open this door. Nelo, kde seš? Tady hned. Tady vidíš tady toto červené? No tam vidím. To bude. Toto. Ty, to ale běží. Co tu chodí? Co jsem se ztratil tady? Plňáme všechny naklikat zeleně. Ale přežij to, no. Tak to se plně uloží. Kde se spawnem? Tady, u startu. Já mám to. A dveře něco? Nejsem u dveří, jsem hodně daleko od dveří, hele. To taky, typka mě zavraždilo. Mám další, svítí zeleně. Je červený a zbytek je máme to!
Řekl bych, že máme otevřeno. Jo. Maybe I should interact with this, to jsme četli. Kolik mám, Ondro? Hápek nevidím, nám to vyresetovalo teďka. Ne, ne, já mám furt červenou obrazovku. These are my puppets. Your hello. No, prostě nějaké texty tady. What do they have to do with me? Why am I suffering? I don't know. Nic nevidím. Mám teleport. Doufám, že při tom portu už mě to zbaví teď. Ne. Se musím nechat zabít nějak. Bude už mě to portlo konečně. Ty to nemáš přes odobrazovku? Také červené čínské znaky? Ne. Když jsi nahitovaná, tak asi to no. It's my house, but how am I finally home? Jako my jsme celou dobu cestovali domů? Patch award. Pra nakonec. One. End of chapter 3. Oh yeah! Kámo? Tak to bylo jako docela jednoduchý na jednu stranu v něčem. No. Takže jo. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like a ještě tak jako zmíním. Na začátku, nevím, jestli jste viděli na lobíčku, tak tam byl Nightmare Mode. A co jsem tak četl, tak je to prý extrémně strašidelnější. A je tam méně světla. Takže pokud byste chtěli tady, aby jsme si zahráli ne. Nightmare. Tak tady je 20 lajků minimálně. Ano. 20 lajků a zahráme si Nightmare. Což myslím, že bude hodně zajímavé. Doufám, že lajky nebudou. Asi tak. Takže můžete dát odběr na náš kanál, zacinkat zvonečkem. Ano, a můžete tam taky do komentářů napsat, jaké video bychom měli natočit příště ano. A proč bychom to měli udělat. Ano. Můžete jít také na náš Instagram a na náš Discord server. Oba máte v popisku a my se s vámi loučíme. Mějte se krásně a čau. Tak já použiju tvoje čus a ty si vole najednou. A já zase tvoje čau. No.